tady, prostě vede jeden, a to asi bude velká řeka. Hmm. Vede jeden kam. Určitě strachy. Vždycky posledeme strachy. To máme rádi. Když zmátli Rusové na jedné akci. No tak, a takhle, že furt není hotové, jako jo. Dělejte si. No pozor, jo, ale my tam byli za chvilku útočit. To je rádi, se vás tam dívat. No, myslím, že nám pomůžete o slovo, vy jste tady za ti stvrt. Tak to foto pro rodinu, tak mi se zpět. To se nevšimejte.